pleš ve vlasech, ochablost svalů, dlouhé hojení ran, vysoké riziko infekcí. To všechno ukazuje na nedostatek bílkovin. Mozek bude fungovat hůře, objeví se úzkost, deprese a dokonce i poruchy funkce srdce, jater a hormonální soustavy. A co když vám řeknu, že vstřebávání bílkovin nebo jeho nedostatek závisí pouze na jednom faktoru. A tím je koncentrace kyseliny chlorovodíkové ve vašem žaludku. Právě kyselina chlorovodíková přeměňuje neaktivní enzym pepsinogen na pepsin, ten, který štěpí bílkoviny. Bez kyseliny chlorovodíkové nejsme schopni vstřebávání masa, vajec a mléčných výrobků. A po 40. roce života se koncentrace této kyseliny z fyziologických důvodů snižuje. Nejjednodušší a nejrychlejší způsob, jak obnovit koncentraci kyseliny chlorovodíkové, je balzám Bolotova. Užívejte ho každý den, abyste podpořili metabolismus, obnovili činnost střev a zapomněli na těžkost, nadýmání, problémy s pokožkou, vlasy a slabostí. Kromě toho, balzám Bolotova také obnovuje funkci pylorického svěrače. Je to přepážka mezi žaludkem a střevem. Pokud se včas neuzavírá, dostávají se do krve zbytky potravy spolu s kyselinou a toxiny. Odtud vznikají problémy s cévami, tlakem a srdcem. Když však obnovíte koncentraci kyseliny chlorovodíkové a funkci pylorického svěrače, všimnete si, že se tlak normalizuje, mizí problémy se střevy a cítíte se mnohem lépe. Napište nyní do komentářů slovo balzám a během 48 hodin získáte 15% slevu.